Vážení přátelé, dnešním hostem má být docent Radim Valenčík, ale máme nějaké problémy se spojením, takže já se ho budu snažit zavolat na jiný Skype, tam ten nám nefungoval, takže uvidíme, jestli se nám to podaří, tak mějte chvilku zdržení. Dneska to nějak zlobí, takže já ho volám. Slyšíme se? Halo, halo, slyšíme se? Slyšíme se? Ano, už tě slyším. No to je skvělý, tak to je z náhradního spojení, je potřeba si na ty rošťáky to, no povídej. Takže výborně, takže jsem rád, že jsme se Radíme spojili. Vážení přátelé, takže už jsme spojeni s docentem Radim Valenčíkem a můj první dotaz je, já ho tady vítám, tedy Radíme, vítej u nás po delší době na vlnách Svobodného rádia, přeji dobrý večer. Dobrý večer. Tak v první řadě by mě zajímal tvůj názor na, protože jsme se o tom nebavili, ty jsi analytik, na vyjádření Pavla Rychetského, že chodil výhled do toho volební kampaně. A druhý takový by mě zajímal názor je, co říkáš na ten nouzový stav, kterým obešla vláda přes hejtmany sněmovnu. To já jsem to nezažil zatím ještě. Takže to jsou tyhle ty dvě otázky na začátek. No já bych začal možná trochu ze šířky, ale důležité to pochopit. Ano, ano. Já jsem měl kamaráda, který dělal v Ústavu státu a práva, kteří spolupracovali přímo v týmu, dělali s naším nejlepším právníkem patrně všech dob, co byl i místopředsedou Akademie věd a teď mě vypadlo jméno, ale s Knapem, jo? A v logice platí, že když máte v systému dvě protichudná tvrzení, tak z toho systému je možné odvodit cokoliv. A oni se snažili tehdy napravit tu, dalo by se říct, lidovou tvorbu přijímání zákonu až příliš rychle. Částečně se jim to podařilo v tom prvním parlamentu i v tom druhém, ale pak zjistili, že některé kontradikce jsou do toho právního systému vnášeny záměrně, protože potom z toho lze odvodit cokoliv a vyhrává ten, kdo má silnější postavení. On potom rezignoval na akademický život, odjel do hor, tam žije s manželkou, která dělá místní učitelku, on občas napíše hodně dobrou knihu, ale úmyslně se stáhl hodně stranou, protože nechtěl mít s tím, co se odehrává, moc společného. Takže bohužel dneska je to tak, že právo celý, ten právní systém je kontaminován velkým množstvím rozporů, které, když se udělá dobrá konstrukce a když zatím stojí moc a peníze, tak lze zdůvodnit cokoliv. Tak to je taková první věc. Proto budou různé názory na nouzový a já nevím, jaký jiný stav a na protiepidemický zákon, on se teda jmenuje epidemický, jako kdyby měl epidemii podporovat, možná, že to je i přesnější název. A tyhle spory jsou velmi citlivé. Proto z hlediska bezpečnosti státu by mělo právo si být vědomo toho, že nemůže dělat expanzivní politiku nějakou, nemůže rozšiřovat svůj vliv, když samo ve svých základech není úplně konzistentní. To je strašně nebezpečné, protože to nás může odzbrojit nejenom ve vztahu k napadení ze strany koronaviru, ale ze strany kohokoliv. Může nás to odsoudit k prohře v arbitrážích, k vydání majetku komukoliv a podobně. Prostě z toho to je naše země velmi zranitelná. Já jsem vždycky viděl v ústavním soudu pojistku vůči tomu, ale jestliže ústavní soud a podle mě účelově, a já jenom mohu spekulovat, do jaké míry záměrně, nese tyto rozpory přímo do systému ústavních rozhodnutí, jestliže k téže otázce dokonce titíž lidé s odstupem času přijmou protichudné usnesení, tak tím ohrožují skutečně samotné základy státu v té rovině, která by měla být naprosto nedotknutelná. Já to považuji za velmi, jak bych to řekl,
já schválně použiju velmi jemný výraz, nekorektní jednání vůči naší zemi, které si není vědomo patrně důsledku, anebo možná si jich je dobře vědomo. Osobně si myslím, že by bylo nejlépe, kdyby poslanecká sněmovna řekla tak, přijala usnesení v tomhle smyslu. Tak tady máme dva zákony, které vydal tentýž ústavní soud. No ano, protichůdné, ano. Dvě rozhodnutí, které vydal tentýž ústavní soud, dvě usnesení, starší a novější, ale nikde není v ústavním právu, teda v ústavě zakotveno, že by platnost měl mít starší nebo novější zákon. V některých případech mívá starší rozhodnutí větší platnost než to novější, v některých novější usnesení ruší starší, ale to záleží na případ od případu. Nějaká obecná klauzule podle mě v tomto smyslu není a parlament není vázán tím, které si vybere. Navíc to druhé rozhodnutí je výrazně zpochybněno bezprecedentním nesouhlasem 4 ústavních soudců, což je na ústavní zákon něco dost nevydaného ve světě. A v případě se může ještě parlament odvolat i na zvyklosti v evropských zemích a prostě říct, no prostě tady máme dvě usnesení ústavního soudu, dvě rozhodnutí, tak si vezmeme to starší z těch a z těch důvodů a bylo by to vyřešeno. Nevím, proč to ti, kteří mají možnost v poslanecké sněmovně prosadit svoji většinu, tak proč to tak neudělají? Já jsem se taky někde doslechl, že proti rozhodnutí nebo usnesení ústavního soudu není odvolání. Tak jestli by oni, ty poslanci nebo sněmovna jako celek, jestli by dala stížnost k mezinárodnímu soudu, jestli by to vůbec mělo nějaký odkladný účinek. Potom se dostaneme k tomu, co by mohlo následovat. Jestli proti rozhodnutí ústavního soudu není odvolání, tak nemohlo změnit toto usnesení původní ani ústavní soud. Tečka, platí to původní usnesení ústavního soudu. Vůbec bych se tím nezabýval. Ono totiž tady je, a mluvil jsem s tím s Jardou Baštou, převčírem v rádiu tady hrozí jedna velmi závažná věc. V případě, že prezident Zeman zřejmě měl informace, že se Rychetský tohle snaží udělat, tak aby tomu předešel, tak oproti všem zvyklostem, ale zároveň ústavně a legitimně, protože žádný ústavně není napsáno explicitně, jak dlouho před volbami smí oznámit termín voleb, tak to oznámil před koncem loňského roku v prosinci. Přesto nad tím rozjel kampaň. Přesto pan předseda ústavního soudu urychleně tento zákon, nebo tento stížnost tehdy to byl senátor, dneska je to europoslanec Polčák, tak projednali ve zkráceném řízení. Ale zeptám se vás, pane docente, co se bude dít, když senát veškerý návrhy na změnu teda volebního zákona bude torpédovat. Bude rozpuštěná sněmovna, protože ji skončí mandát. Vláda bez důvěry bude vládnout dál. Ale rody sněmovny převezme senát. Není tady to cílem toho senátu ve složení, v jakém teďka je? Ano, samozřejmě, to je jedna z možných alternativ a proto já za nejjednodušší ústavní řešení navrhuji tu interpretaci, že prostě ústavní rozhodnutí ústavního soudu je nespochybnitelné i ústavním soudem, samozřejmě, když je to řečeno obecně. A tudíž ústavní soud přijal něco, co má nulitní význam, už protože nemůže ústavní soud položit pod sebe samotného nálož protichůdných rozhodnutí. Platí rozhodnutí dřívějších, které je nezrušitelné ústavním soudem a hotovo. Nejjednodušší řešení. Takže tady by se měli ústavní právníci shodnout a mělo by se jet podle toho původního usnesení. Ne, vůbec ignorovat. Tento ústavní soud ztratil svoji legitimitu tím, že porušil svoje vlastní pravidla týkající se jeho vlastních rozhodnutí. Čili normálně jít podle toho, jak to je a ústavní soud bude muset se snažit, aby mohl
vstoupit do zasahování v pozitivním smyslu vývoje našeho zákonodárství. On se momentálně sám vyřadil. To znamená, to, co říkáte, že platí to usnesení ústavního soudu, který přednesl taky Rychetský roku 2009, o tom... A jehož spoluautorem byl také soudce, který o tomto případu rozhodoval, Filip, nyní. Ano, ano, ano. A hotovo, vymalováno. Takže pro dvoukalici platí 2%, pro trojkalici, teda 2%, 10%, pro trojkalici 15%. Zkrátka ten volební zákon bude, by měl se naplňovat tak, jak byl předtím. No, platí ten, který platí, a platí. Tečka. Má to ještě zdůvodnění z hlediska základního zákona našeho světa, který vždycky rád citoval Jirka Havel. On za základní zákon považoval toto. Všechny změny jsou k horšímu. Ano, to je ta známá pravda. Co by se ale teďka dělo, kdyby opravdu ta sněmovna vůbec nebrala v potaz to usnesení a dělá si podle sebe? Nebude tam rozpor i ve samotné sněmovně, protože to usnesení toho Rychetského a ústavního soudu velice nahrálo těm koalicím. Protože dvoukoalice 10%, trojkoalice 15%, nebudou to oni zase se snažit nějakým způsobem torpédovat? No, rozhoduje ten, kdo má aktuální většinu ve sněmovně. Takže to by bylo velice zajímavé. Já jsem se s tímhle názorem nesetkal. Další věc, která by mě zajímala z hlediska ústavnosti, v první řadě se vrátím ještě k tomu usnesení. Já jsem se nesetkal, a nebo si to nepamatuju, že by čtyři významní ústavní soudci byli tak vehementně proti tomuto usnesení. Já jsem četl vyjádření Jaroslava Fenika, jednoho z ústavních soudců, a jak se k tomu vyjádřil, a ten z toho byl zhrozen právě tím, že ten samý ústavní soud něco rozhodl v roce 2009 a v roce 2021 rozhodl naprostý opak. Aniž by uvedl, zda se změnily podmínky, nebo zda soudci náhodou nezmoudřeli od té doby. Ano, nic takového tam nebylo. Další věc, která mě tam docela na tomhletom jako zaujala, co se týče tohohle toho zákona, a nerozumím tomu, musím se zeptat někoho, kdo tomu víc rozumí. Já jsem byl přesvědčen o tom, že Senát může zablokovat pouze ústavní zákon. Tak jsem se dozvěděl, že volební zákon není ústavním zákonem, tudíž nemusí být ty změny, co budou dělat, nemusí být přijmut tou ústavní většinou 120 poslanci, ale stačí 101 poslancem, ale přitom ten Senát má právo zavetovat to stejně jako u ústavního zákona. Tak tady je taky nějaký rozpor. Ústavní zákon to není nebo je? To jako už jsou detaily. Jo? To, já si myslím, že první je, že ústavní soud vydal rozhodnutí s nulitní vahou, podle mě. Jako tady jakékoliv další spekulace nemají smysl. Je to jasné, protože samozřejmě, tady je problém jiný. Tady, proč si oni to můžou dovolit? Instituce jsou v rozkladu. Ti, kteří jsou, nebo řada z těch, co jsou blízko rozhodování o způsobu řešení koronavirových problémů, tak neuvažují o tom, jak je řešit, ale jak se přitom nabalikovat, to se dá doložit. Ano, ztráta důvěry lidí je veliká, autorita chybí, vláda dělá těžké chyby, ale opozice je ještě v horší situaci a je ještě víc profláknutá. Všechny problémy začaly Karlovým mostem a to příslušným procházečům nikdo neodpáře, protože tím demoralizovali, tím demotivovali národ. Ano, je to pravda. Ukázali se, že slouží cizí moci a to je potřeba říkat natvrdo. Ale co je problém? Že kdyby vůči tomu existoval kvalifikovaný odpor zdola, tak oni by si nemohli dovolit takovéto lumpárny dělat. Problém je v tom,
že oni se cítí bezpeční, protože se podařilo veřejnost rozdělit na několik skupin, ale jedna z nich je ti, kteří budou do krve hájit, že žádný koronavirus není, že to je všechno podvoda, že ti, co říkají, že je potřeba nějaká opatření, tak vlastně nahrávají nějaké globální moci, nějakému globálnímu plánu, který to všechno připravil. Tím ovšem diskreditují podstatnou část hnutí. Jednak se staví proti podstatné části hnutí lidí, kteří by se chtěli bránit zlu, a současně diskreditují podstatnou část tohoto hnutí, protože lidem v okolí umírá nebo je těžce poškozeno stále více lidí. Zrovna před hodinou mé manželce volala kamarádka, že jeden velmi dobrý kamarád, kterého moje manželka zná už desetiletí, tak právě zemřel na covid, přestože měl maximální péči, přestože je o 4 roky mladší než já, přestože byl do té doby zdravotně fit. A tím diskreditují ti, co se vydávají za odpor vůči současné moci, ale současně říkají, že to je všechno jenom chřipečka a výmysl, tím těžce v očích veřejnosti poškozují to hnutí odporu a současně se ještě staví proti těm, kteří to. V takovéto situaci může i malá skupinka nezodpovědných osob napáchat těžké škody na našem národě. Já jsem četl dneska v jedné z diskuzí, protože to rezonuje samozřejmě sociálními sítěmi všechno, tak jsem četl velmi zajímavý názor a já se přikláním k tomu názoru. Zatímco na jaře vláda udělala opatření, okamžitě uzavřela hranice a ten národ to sebral, ten to vzal za své, lidi byli opravdu byli odpovědní, dokonce se šili roušky, protože byl nedostatek, dodržovali se ty vyhrazené časy třeba pro důchodce do těch 10 hodin. Já jako důchodce jsem to přesně dodržoval a právě tím, že se to na tom Karlově mostě takhle znedůvěryhodnilo, tak vyvolalo to u 40 až 40% národa dojem, že jsou ty opatření zmateční, neúčinná a že v podstatě je není potřeba dodržovat. Dál, co říkáte na to, že vláda vydává protikoronavirová opatření naprosto nesmyslná, když zakazuje lidem být na, třeba na sjezdovkách, když víme, že to podporuje imunitu. Samozřejmě vláda, přesně i vládní tým, který se vytvořil protiepidemický, tak je opravdu nekvalifikovaný, vydává zmatečná rozhodnutí, ustupuje před tlakem veřejnosti, nevěří sám sobě, protože má máslo na hlavě a to je součást té velmi složité situace. Další taková věc, která mě zaujala a kterou jsem už nastínil, je, že sněmovna odmítla prodloužit nouzový stav. Potom si řekneme z důvody. A vůbec jak k tomu došlo, je to taky velice zajímavý. Ale najednou se předseda vlády setkal, nebo jestli tam byla celá vláda, nevím, setkal s hejtmany a oni mu doporučili nebo posvětili, aby prodloužil nouzový stav do konce února. Tím pádem obešel vláda, premiér, ale i hejtmani, nejvyšší ústavodárný sbor, tedy sněmovnu. Jak se na tohle díváte, že obešli sněmovnu? No tak to jsou ty politické hrátky, které mají tím větší prostor, čím více je rozpochybňován celý ten systém základu našeho práva a kdy se všechny ty určité nedodělky zneužívají a plně projevují. Ale k pochopení tohoto, já jsem dlouho přemýšlel, jak to vysvětlit co nejjednodušeji a možná, že napomůže tady toto vysvětlení, které zdánlivě je trošku stranou, ale ve skutečnosti není.
kdy jde před, to bude asi tak 4 roky, 5 let, můj nejúspěšnější doktorant napsal nejlepší doktorskou práci, triumfálně ji obhájil, tak ještě když byl mým studentem doktorského studia, už také byl ve věku jako zkušenějšího člověka, absolvent matfizu, tak mě jenom překvapil otázkou. Z hlediska teorie her, když kočka chytá myš, co je to za hru? A já jsem v tom tušil nějakou kočičárnu a neznal jsem tu odpověď, která člověka patrně nenapadne z hlavy, ale věděl jsem, to, že to nebude hra mezi kočkou a myší. Tak jsem se nechal podat a on říká, no to je přece hra mezi tou myší, která je chycena a která chycena není. To je evoluční hra, kdy ten silnější jedinec vyhrává a ta kočka, je tam to pravidlo výběru toho lepšího. To jsou ty pravidla té hry. Já jsem si vzpomněl na tu hru Rybičky, rybičky, rybáři jedou, že jo, tam je to podobně, co jsme hráli jako děti. Rybičky, rybičky, rybáři jedou, nebyla hra mezi těmi rybáři a těmi, kteří se snažili proklouznout. To byla hra mezi těmi, kteří se snažili proklouznout. Pamatujete si asi na to, že jo? Ano, ano, ano. Platí to i opačně, že jo, že kočka, která se nenažere, tak cipne při nejhorším, nemá tolik potomstva, takže ten přirozený výběr. A teď si tutéž otázku položme z hlediska současné epidemie. Je to hra mezi vírem a námi, anebo je to hra mezi víry a hra mezi námi uvnitř? Nebudu odpovídat, jak je to v případě těch vírů, tam je to také nesmírně zajímavé, ale o tom možná někdy jindy, ale jak je to mezi těmi lidmi? Hrajeme my opravdu tu hru, jak se spojit vůči tomu víru, nebo využíváme ten vírus jako změnu pravidel, kde někteří i za cenu ztrát pro naši lidskou pospolitost se z toho snaží vytěžit na úkor druhých? Já bych se překlonil, to je to, že se rozehrály tyto hry. Já bych se překonil k té druhé možnosti. Ano, my prostě jsme nenašli v tom komplexu her, které se hrají, tak jsme nenašli tu evolučně stabilní strategii, která je potřebná k tomu, aby jsme se z toho dostali s co nejmenšími ztrátami. V podstatě na to ale nebyla ta otázka na to, jak, co říkáte na to, odpovězená, že byla ta sněmovna flagrantně obejita tím vyhlášením. No, já jsem na to odpověděl tím, že takovýchto situací bude přibývat, protože jakmile se oslabuje autorita instituce a dokonce i té hlavní instituce, která nás předtím to měla chránit, tak potom se budou vymýšlet různé figle, které budou i nepostižitelné, i když se ukáže, že byly politicky chybné, tak už nebudou postižitelné. To je součástí rozkladu toho institucionálního systému, který nás patrně čeká a který je velmi nebezpečný. To znamená, jestli se nemýlím z toho, co jste říkal, tak jsme dospěli do situace, že ty mocní už si přestali i hrát hru na demokracii a začali si hrát svoji vlastní hru na maximální získání moci? No, i tak se to dá říct. Oni se připravují hlavně na střet sami mezi sebou. Jo, nesmíme to zase vidět tak, že oni by byli schopni se nějak snadno spojit proti normálním lidem. Oni se snaží teďka získat co největší výchozí pozice, kdy se jim podařilo rozštěpit plebs, zdiskreditovat hnutí těch lidí, kteří se snažili o nějakou nápravu těch problémů, tak teď se připravují, že si to budou rozdávat mezi sebou. A lidi si brali jako rukojmí v podstatě. Lidi nebo jako kanonen futr, protože kdo se nechá zmanipulovat, tak ten je použitelný jako kanonen futr. Je to nástroj ovládaný někým jiným, který prostě na něho v lepším případě kašle. Pane docente, ještě jedna taková souvislost mi napadla. Ono to není jenom u nás, něco podobného se děje po světě. Nemá to na to vliv to, jak probíhaly americké volby, jakým způsobem byl odstaven Donald Trump, když mu
ještě v době jeho funkčního období vypnuli Twitter, že nemohl k národu promlouvat. Ty podvody tam byly v podstatě prokázané a od té doby jakoby se všichni ti politici smluvili anebo na základě toho věděli, že jsou beztrestní a začali kašlat na jakoukoliv demokracii. To nevidíme jenom u nás, to vidíme i okolo. Ta epizoda s odstavením Trumpa nejen od Twitteru, ale i od moci nejmocnějšího muže světa, jak se říkalo, že jo? Tak to je jenom součást celého toho procesu. To je jinou součástí je třeba pokus o vyvolání horkého konfliktu s Ruskem. Pokus, který je nesmírně nebezpečný z hlediska přežití civilizace. Takže my jsme v této složité fázi, já jsem přemýšlel, jak vysvětlit ty širší rámce, protože takové ty slabší nátory za tom hnedka vidí něco, co je potřeba vysvětlovat s pikleneckou teorií a my nepotřebujeme takováto vysvětlení, protože ta jsou na nic, my potřebujeme vysvětlení, které odpovídá na otázku, co dělat. A podařilo se mi to sformulovat asi takto. Jednou z možných alternativ vývoje je, že ten trend vývoje té ekonomiky, která se odtrhla od svého kapitalistického základu, od základu, kdy konkurence kapitálu tlačila na efektivnost, na dynamiku inovačních procesů, tím zvedala obecný blahobyt, takže v tom soupeření o kvalifikovanou pracovní sílu, která je stále potřebnější, jak se zdokonalují technologie, tak se zvyšovaly i příjmy zaměstnanců, tak tento kapitalismus byl převálcován ekonomikou, kterou já nazývám ekonomikou založenou na diktátu přerozdělovací moci, kdy nevyhrávají ti, co dokáží nejlépe inovovat, ale ti, kteří dostávají dotace, kteří dostávají předražené zakázky, kteří jsou schopni těm, co jsou schopni inovovat, zakázat, vyvážet pod záminkou různých embark, ale sami jejich místo v exportu nahrazují, aby si přisvojili celou tu hodnotu, která byla vytvořena navíc právě na základě toho, že něco umí. A ta ekonomika ovládaná tím přerozdělovacím diktátem, tak se bude posilovat, bude stále více neefektivní, stále větší zdroj bude potřebovat na to, aby likvidovala odpor proti tomu, co napáchá nejenom v ekonomice, ale i v mezilidských vztazích. Tak to je jedna tendence vývoje, kde to skončí, se dá těžko odhadnout, ale určitě by to neskončilo dobře, toto setrvačné pokračování vývoje tímto směrem. A druhá možnost je, že uděláme tu změnu, která tady byla už v dějinách několikrát, kdy se od méně efektivního výrobního způsobu přešlo k efektivnějšímu, kdy od ekonomiky, která kdysi dávno byla, když jsme slezli ze stromu, byla založena na sběračství, maximálně rozdělání nějakého stepního požáru, aby potom ty lahůdky vychytali, k lovu, pak k pastevectví a pozor, s tím se měnily celé vládnoucí dynastie té doby. A potom samozřejmě k zemědělství a v té poměrně nedávné době k společnosti, jejím základem je průmysl, která uvolnila obrovský nárůst technologií a s tím spojeného zvyšování ekonomického potenciálu země. Teďka nás čeká změna srovnatelná s tou průmyslovou revolucí. Změna, kdy se zase dostane do popředí jiný sektor, tentokrát sektor, který přímo slouží člověku, respektive přímo slouží k produkci, uchování a uplatnění lidských schopností, které jsou tím nejvýznamnějším ekonomickým faktorem a to bude předpokládat i vznik nových mezilidských vztahů, protože v podmínkách diskriminace jedněch druhými není možné plně využít lidský potenciál každého. Naopak k tomu jsou nutné vztahy založené na tom, že svobodný rozvoj každého je podmínkou rozvoje všech. Tak to jsou dvě alternativy. Přerozdělovací diktát a ekonomika založená na produkci člověka. No a vy osobně domníváte se, že ten zdravý rozum a založit tu ekonomiku a v podstatě chod světa, lidský život na tom rozvoji těch lidských schopností, na
obnovení komunikačních schopností mezi lidmi, takže to má šanci na úspěch, když ty globální elity a v podstatě i ty státní elity, aspoň tady u nás v Evropě, dělají přesně opak, přesný opak. Oni potřebují, aby se tady lidi nedomlouvali, oni potřebují, aby tady byly rozdělené společnosti, oni se snaží rozdělit společnosti, tu společnost nejenom, co se týče mezinárodní, to znamená jeden stát proti druhým, viz to neustále nadávání na Rusko, dělání z něho říši zla, když to není pravda, ale oni už se snaží rozdělovat muže od žen, podívejme se na ten šílený feminismus, genderovou politiku, snaží se rozdělovat lidi, mladé, staré, rodiny, to znamená děti a z rodiči. Myslíte si, že lidstvo dostane rozum a změní tenhle ten trend, který tady vidíme? A nebo spíš myslíte, že ten trend nás tady dostane až do kolen, který vyústí k nějaké kataklizma a tam se to potom, pokud to přežije vůbec někdo, tak se to potom obnoví, jako to bylo po všech velkých válkách, že se ta morálka a vůbec ty lidské vztahy, snaha, že se vždycky zlepšili? Tak já vám nemůžu zaručit, jestli v tom našem světě zvítězí ta cesta dopředu, jestli se najdou dostatečné síly, opírající se právě o rozum, o racionalitu člověka, která ale není odtržena od jeho emocionality, od jeho skutečného prožitkového bohatství. Jestli se to v tomhle našem světě podaří, máme šanci poměrně dost velkou, protože k tomu může dojít v nejrůznějších zemích, k tomu, že začne ta pozitivní tendence převládat, ta úpadková tendence začne stavět proti sobě i ty vládnoucí elity, které to začnou svádět jedna na druhou a nepochybně dojde k hledání spojenectví zdola v těch různých složitých situacích, které nastanou a které lze obtížně předpovídat, protože to je typický vývoj, který je velmi citlivý na jakýkoliv vnější vliv a ten se nedá tak snadno předvídat. Ale ta šance je velká, to, že nic jiného proti moci majetku, který je v rukou zdegenerovaných elit, tak nic jiného než rozum nemáme, tak to je pro mě tak triviální fakt, že za ním si stojím a snažím se ten rozum obhajovat a obhajovat důvěru v dobrou teorii, v pochopení dobré teorie. Teď se někdo odvolával, a teď nevím, jestli to bylo zrovna vaše rádio nebo ta vaše konkurence, že prý je potřeba rozlišit mozaikové vidění rozvoje teorie a kaleidoskopické. Víte, v čem je ten rozdíl? Nebylo to v rozhovoru s vámi náhodou? Ne, to ne, to bylo asi, nebylo asi jinde. A ta myšlenka je taková, že ta teorie zaplňuje nová a nová bílá místa, jako když se objevovaly nové a nové země na povrchu země koule, tak to je to mozaikové vidění. Jo? Zaškrtneme další políčko, který jsme předtím neznali, nebo jako když vyplňujeme křížovku. A to kaleidoskopické vidění je, že malá změna vede k tomu, že se všechno poznání přehodnotí. No tak toto samozřejmě, a to nahrává to té postmoderně tomu úpadku rozumu, tomu, co se neúplně správně nazývá neomarxismus, protože to je anti- a postmarxismus něco, protože marxismus je úplně o něčem jiném, nebo Marxovo učení, teda bych byl přesný, marxismus taky je úpadkový směr. A to, jakoby se všechny ty struktury promění, no to není pravda. Nová teorie vzniká, a kdo zná rozvoj přírodních věd, v kterékoliv oblasti, tak ví, že vzniká s pomocí staré, dokonce často s pomocí technologií, ať už mechanických, chemických, biologických technologií, které umožňují posunout ty nástroje poznání o kus dál, že vidíme nové jevy, překračujeme hranici stávajícího poznání. Ta nová teorie se rodí ze staré teorie a tu starou teorii, byť i v mírně pozměněné podobě, obsahuje jako svoji část. A ta kontinuita lidského poznání v interakci s rozvojem technologií a změnami vnějšího okolí, tak ta je základem toho, na čem může to lidské postání stát jako na pevných nohou. Každý, kdo to myslí vážně a chce poznat, o co jde,
tak by měl znát trochu dějiny filozofie a trochu dějiny té vědy, kterou dělá. Měl by se angažovat v určité oblasti vědy, byť ne jako profesionál, ale jako určitý koníček a používat rozum a mít tu trpělivost, chápat, o co jde. Já k tomu dodám ještě jednu takovou úplnou maličkost a cítím jako určitou potřebu vzdá tomu člověku určitou poctu. Já jsem poměrně dobře zdál nedávno zesnulého před pár dny Ježišmarja, filozofa Jana Sokol, mě Sokol, jméno, Sokol. Jana Sokola. On byl z jiné pozice politické, že jo? On měl rád Havla, pocházel s Patočkou, nebo vlastně byl jeho tchánem, byl Patočka, vyrůstal v Dizentu ve svých nejlepších letech a podobně. Ale ten člověk měl jednu obrovskou výhodu, jednak to byl hodnej a skromný člověk, jak celkem ostatní ocenili, ale jako filozof, on se neustále pídil za tím, o co v té společnosti jde, a to, kam dospěl v tom pochopení vždycky a měl k tomu řemeslu úctu, měl ten zicfleisch, měl tu pokoru a snažil se to sdělovat okolí velmi neagresivně, vůbec ne manipulativně, spíš formou výměny názoru a držet určitou kulturu poznání. Takže přesto, že třeba, kdybych to vzal čistě politicky, tak to byl člověk jakoby můj protivník, tak já ho nikdy necítil jako protivníka, vždycky jsem si vážil té jeho osvětové mise, té role, kterou spoustu mladých lidí a nejenom mladých určitě přivedl k úctě k tomu lidskému poznání. Já si myslím, že teďka bychom měli tu pokoru před tím poznáním, které je kultivované, které se opírá o znalost dějin lidského myšlení, které se dokáže vyrovnat i se základními poznatky filozofie plus ještě alespoň nějaké vědy. To je takové to moje doporučení. Vždycky v nejtěžších dobách je osvěta nejdůležitá a proti ní se jde. Proti ní se jde už tím, že se snaží podlomit samotné základy výuky na základních a středních školách, včetně výuky matematiky a přírodních věd. Ano, já jsem právě teďka to chtěl říct. To, co říkáte, já jsem teda pana Sokola měl tu čest taky znát osobně z dřívější doby a taky nebyl na druhé straně, než jsem byl já. Myslím po 90. roce. Nicméně jsem si ho taky vážil, protože jsem si měl přesně tři debaty a byl to neagresivní člověk. Ale to, co říkáte, pane docente, tak předpokládá, to vy jste to nakonec řekl, ale já bych to chtěl rozvést, předpokládá to vysokou úroveň vzdělanosti a to od nejmladších generací, od těch nejmenších dětí, protože je známo, že nejvíc informací si děti získávají do 3 let svého života. To znamená, že ve 3 letech chodí do školky a už by tam ty informace měly dostat od rodičů, ale ty rodiče jim to nepředávají. Ty děti získávají, a to jsem se taky někdy dočetl, získávají mnohem méně pro život velmi důležitých informací, které by potom v pozdější době tvořily takový neměnný základ, například povinnosti, své povinnosti k plnění svých povinností, plnění svých úkolů, které jsou dané různému věku. A to všechno se dneska záměrně pomíjí. Navíc si podívejme, děti v základních školách už skoro rok nechodí do školy. Já jsem skeptický k distanční výuce, protože já jsem se bavil s docentem Konvičkou, který říká, já mám ty distanční výuky a já nevím, jestli ty lidi si ty odpovědi najdou na vedlejším počítači někde, nebo jestli to jako mají vyzkoumený. Tak, pane docente, tady se jde cestou naprosto odlišnou, aby se místo vzdělaných, moudrých lidí, kteří budou chápat svůj život jako odpovědnost, tak se ta společnost cpe do, řekl bych, do hedonismu.
No to je ta spotřební kultura, aby se co nejvíc prodávalo. My jsme měli zrovna včera diskuzi v rámci našeho teoretického dobrovolného semináře na téma změny ve spotřebě, když v současné době, z nějaké dlouhodobější perspektivy, ono, ta období, kterým procházíme, tak může vést k změně pohledu na spotřebu, k odlišování zbytného, nezbytného, k otázce smyslu spotřeby, co znamená spotřebovávat efektivně a jaký je smysl vlastně té spotřeby, jak to přispívá k našemu štěstí. Takže tady se může odehrávat řada změn. Pokud se týká té online výuky, to možná bude posluchače zajímat taková osobní zkušenost. Já jsem si zrovna uvědomil před pár dny, začínali jsme druhý semestr a já už 17. března publikoval první test, kde jsem se snažil sformulovat základy makroekonomie v podobě jedné stránky, dvakrát, jednou to bylo v podobě grafu, ve druhé pomocí nějakých těch principů, jak vůbec uvažovat v oblasti makroekonomie. Takže my jsme nečekali, až přijde nějaké usnesení zhora u nás, na naší katedře jsme online výuku začali okamžitě ten týden, co bylo vyhlášené zastavení docházky, nejdříve v podobě obecných konzultací, kterých se mohl účastnit každý, pak jsme je kopírovali rozvrhem. Zase aniž by to někdo za nás rozhodl, dokonce jsme dělali i konference na téma studentské, na téma toho, co to znamená. A teď bylo zajímavé jedna věc. Zhruba 2/3 studentů to využívali a dokonce se báli, aby jim někdo tu možnost vzdělávat se nevzal, tak se na to i těšili. Já jsem dokonce, možná už jsem to tady jednou říkal, tam byla jedna matka s dítětem, která, kdy to dítě je asi 12-13 let, vždycky přišla a poslouchalo s ní celou tu konzultaci. Jo, takže no, možná, že máme nějakého chytrého studenta, z některého bude jednou talent. A 1/3 se hodně odpojila. A teď přišly státnice únorové a já byl zvědavý, jaké budou výsledky, protože v tom únoru dělali státnice ti, co zakončili tu ekonomii, to její studium v tom červnu. A výsledky, čili ty první, ti, kteří měli tu makroekonomii distančně, její velkou většinu, tedy ne distančně, pardon, online. A bylo to přesně tak, jak jsem očekával. Ti, kteří se přihlásili na ty první termíny, to byli ti, kteří poctivě chodili, tak ti vykazovali dokonce nejenom srovnatelné, ale o něco se mně zdálo i lepší výsledky než běžní studenti, když se učili plnohodnotně, protože tam je velká vůle na těch vysokých školách. Ti studenti se dneska také vydávají spoustu času na to, aby si vydělali na živobytí. U nás studují na soukromých školách ne ti bohatší, ale ti chudší, což málo kdo ví. A 1/3 měla obrovské problémy, tam byl v některých skupinách až 50% neúspěšnost, což je moc. Je to i chyba pedagogu, ale co máme v téhle situaci dělat? My samozřejmě klidně nabídneme dodatečné konzultace, další termíny, protože každý člověk, který chytí se toho vzdělání, který nastartuje to chápání toho, o co jde v té oblasti toho či onoho předmětu a makroekonomie je velmi podstatná, tak je cenný pro tu společnost. Ale spíš bych to viděl tak, že ta online výuka patrně na všech stupních má takové, no zase divergentní účinky, že některým možná i pomůže třeba tím, že děti budou více s rodiči a rodiči budou víc vysvětlovat a že se třeba také rodiče naučí něco z toho, co se bere v 5., 6. třídě, protože nejsou si jisté, jestli si to všichni pamatují tak akčně, aby to mohli používat. A na druhé straně někteří, kteří se odpojí od toho procesu celoživotního vzdělávání, toho neformálního, toho, když poznávám proto, abych byl schopen lépe vyhodnocovat své zkušenosti, abych lépe věděl, o co jde. A tam to potom bude znamenat určité problémy v celé té celoživotní perspektivě, což se částečně bude dát napravit v pozdějších letech, částečně ne. Čili budeme to mít tady tyhle dopady, s tím musíme počítat. Ale neviděl bych to úplně tragicky. V kom ta potřeba vzdělávání je, ten si ji prosadí a my máme spoustu studentů, za které se opravdu nemusíme stydět a kteří to brali vážně, aby v této době řádně vystudovali. Tak a teď bych se vrátil trošku zase zpátky do té politiky, pane docente. A to, když žádal ve sněmovně premiér Babiš a vláda
o prodloužení o 30 dní toho nouzového stavu, to bylo původní, tak mu to, on takhle, on se předtím s tou opozicí, ať už to byla opozice ta i ta, nebavil, protože on měl jisté hlasy od ČSSD a KSČM. A najednou KSČM se postavilo na zadní právě proto, že oni schválili rozpočet na letošní rok s podmínkou převedení 10 miliard do fondu rezervy vlády, které se měly vydávat na potřebné věci spojené s covidem. A co se stalo, to, co jsem očekával okamžitě, když jim to Babiš slíbil, že si s nima, já to řeknu lidově, vytřel zadek. Schválen rozpočet byl a hned v lednu premiér Babiš Metnarovi, tedy ministerstvu obraně, vrátil 5 miliard s tím, že během února dostane zpátky dalších 5 miliard. Teda onu podmínku, kterou si dal KSČM. To je naštvalo, nedivím se, a tak mu zkrátka ten nouzový stav neprodloužili. A teď co nastalo? A to je otázka na vás, já to musím rozšířit. Sešla se veškerá opozice s premiérem Babišem a TOP 09 z ústy paní Pekarové řekla, že si uvědomují vážnost situace, ale že podpoří tato demo opozice nouzový stav jenom v případě, že proto budou všechny opoziční strany, včetně SPD, která od 4. října, když byl vyhlášen první nouzový stav, je to už skoro 4 měsíce, tak zásadně hlasovala proti prodlužování, protože tvrdila, že se bez nouzového stavu dají ty opatření taky dělat, ale sebere se vládě možnost bez jakékoliv kontroly vyhazovat 100 miliony a miliardy. A SPD to odmítlo a proto to odmítly i ostatní strany. I když, pane docente, bez SPD, které má 19 poslanců a ty ostatní opoziční strany, kdyby to odhlasovali, tak by se nic nedělo. Ale to, co jste říkal, boj o voliče, takže se to neprodloužilo. No, je to boj o voliče nebo podléhání lobby, a to z hlediska většího množství stran. Já si myslím, že když Babiš to sliboval komunistům, tak doufal, že se mu to podaří nějak ten slib, alespoň to jeho plnění oddálit, teda respektive to jeho neplnění oddálit. Ale ten tlak lobby těch, kteří už dostali ty peníze za to, že to prolobují, kterým bylo vyhrožováno, tak byl tak obrovský, že nakonec Babiš ustoupil a musel k tomuto dojít. Ale já zase to řeknu ještě jinak, možná, že to vidím chybně, ale nepřistupujme na tu hru a nedívejme se zase na ty detaily. Mně jednou jeden europoslanec vzal na Čumendu, jo, zaplatil mě jako svého asistenta, na týden měl tu možnost, europoslanci jsou dost mocní, takže já jsem mohl týden strávit v tom europarlamentu, dokonce ve Štrasburku, který má mnohem raději než Brusel, to je, Štrasburg je krásné město, je z něj vidět Vogézy, na druhé straně Schwarzwald, že jo, a já jsem byl šokován jednou věcí, tou atmosférou, ten areál je obrovský, s propojený chodbami, jak tam člověk vejde, tak už se z toho nedostane ven a vždycky dovnitř jsou tam velmi pečlivé prověrky, takže ti poslanci tam tráví velkou většinu času uzavření v tomhle prostoru. Oni podlehli ztrátě empatie vůči veřejnosti. Ty jejich rozhovory, já jsem měl možnost se zúčastnit i poměrně intimních, tak byly naprosto odtržené od reality. A v těch rozhovorech bylo to, že vůbec jim nešlo o řešení těch problémů mimo ten parlament, ale o ty poziční hrátky, které rozehráli oni uvnitř mezi sebou. A bohužel ten náš parlament se k tomuto také začíná přibližovat a navíc v některých případech to není jenom hra mezi politickými stranami a vůbec už ne z hlediska voleb, je to hra
uvnitř těch stran o tom, kdo se tam prosadí, jestli se udrží Hamáček nebo Petříček, a ono to je mezi náma v ruštině proto takový nádherný výraz, který určitě znáte. Zrovna tak jako v KSČM a podobně, jak zrovna tak v ODS. To jsou otázka vnitřních her, které se potom promítají do různých tady těchhle, s kým jo, s kým ne, ale vůbec nikoho nenapadne, jak si to vykládá veřejnost, protože velká většina těch stran ustupuje těm lobby, které mají obrovskou moc, jsou vlastně nástroji cizí moci na našem území, a ti, kteří by nemuseli být těmito nástroji, no tak ty se částečně podařilo chystit do pasti toho zlehčování, popírání, která, a já to znám z hlediska těch lidí, které já slyším, kteří říkají, ti komunisti se zbláznili, to SPD se zbláznilo, kteří, a zejména starší lidé, kteří jsou těmi, kteří poctivě k volbám dojdou a kteří na základě svých životních zkušeností tyto strany volili, u nich třeba sociální demokracie plně ztratila kredit, a oni si to nedokážou vysvětlit těmito hrátkami. Jo, čili to já v tom vidím velký problém, a ta veřejnost je svým způsobem i zmatená. Neví, koho volit. Tak podle mě to je naprosto, naprosto jasné, protože když jsem se dočetl, takhle to řeknu, když byl poprvní v loni první nouzový stav, tak jsem byl přesvědčen o tom a dozvěděl jsem se, že vláda může utrácet peníze bez souhlasu sněmovny, aniž by to sněmovně ji ohlásila, protože ten nouzový stav takhle byl nastaven, tak jsem si myslel, že ty pravomoce té vládě, tomu krizovému štábu, kterému dlouho se bránil zákonně pustit Hamáčka, Babiš, tak že se bude v podstatě chovat odpovědně a že bude ty peníze utrácet smysluplně. Jenomže opak byl pravdou. Nakoupili se roušky, které vůbec neodpovídaly normě. Nakoupili se injekční stříkačky, čínské injekční stříkačky, které, že Čína má jiné normy, takže než Západ, takže jsou příliš krátké a nejsou použitelné na ty lahvičky s těm vakcinama, protože tam nedosáhnou až ke dnu. A nejvíc, co mě naštvalo, a vůbec se nedivím, že chtěli zrušit nouzový stav SPD, že pan Hamáček za 100 milionů koupil prý pro hasiče supervodní děla. To jsou přesně ta děla, je z nich jedno v té Belgii málem zabilo tu českou dívčinu, která tam šla prý po chodníku, byla demonstrace, a ono jí ten proud mrsknul takovou silou, jakou to má sílu, na zeď, až jí praskla lebka, musela jít na operaci. A pan Hamáček, aniž by komukoliv co řekl, tak za 100 milionů korun koupil tyto vodní děla proti komu? Pro hasiče? Ne, proti demonstrantům. A to vadí, proto vadí ten nouzový stav, že si ta vláda se nechovala zodpovědně, ale chovala se jak smyslu zbavená a kupovala kraviny. No, kdyby to řekli takhle jední druzí, kdyby řekli, že ty peníze na armádu, to jsou peníze na válku, na kterou můžeme doplatit, protože to jsou na válku expanzivní, že jo, tam, která se připravovala už v loni. Tak to by bylo v pořádku. Ale mezi tím zdůvodněním, jak ze strany KSČM, tak ze strany SPD, zaznívalo zlehčování v míře, která podle mého názoru, když to řeknu velmi kulantně, tak voliče, hlavní část voličů nezískala. SPD to říkala, že to vystavuje riziko. Já vím, ano, vystavuje riziko, ale oni to říkali od samého začátku, že by se měl přijmout novela zákona o veřejném zdraví, teď se to nazývá protipandemický zákon nebo pandemický zákon, kde by měla ty jednotlivé orgány stejné pravomoci jako vláda, aniž by tam byl ten institut nouzového stavu, a tudíž aniž by vláda měla právo rozhazovat peníze. To říkali od samého začátku. Podali tam, SPD tam dalo asi 5 pozměňovacích návrhů, když se projednával ten zákon o veřejném zdraví, kam se to dalo zaimplementovat, jenomže sněmovna jim to vždycky smetla
včetně vlády ze stolu. Ale ano, toto jsem zaznamenal. Ale také a i v poslední době používali formulace, které jsou nerozumné, když to řeknu kulantně. Jo? Prostě kterými proti sobě štvou část veřejnosti a ta veřejnost je oprávněně znepokojena. Prostě ustupují tomu tlaku těch, kteří křičí, přestože se ukazuje, že to, co, kam to došlo, tak že je to krajně nešťastné. Já uvedu ještě jeden příklad. Premiér Babiš uvažoval, on to nakonec potom odmítl, že se setká s Landou. No proč s Landou? Co o tom ví Landa? To právě. Ale to, že tady máme výzvu podnikatele Hausenbláze, který sice fandí pro, tož taky není moje parketa, teda rozhodně ne, že jo, ale získal důvěru, je zvolen v tom severočeském kraji, je úspěšný podnikatel a ten, tomu se podařilo zavést efektivní opatření, včetně měření teploty, čili to není tak, jako že někde umyslně nekontrolují, jestli někdo v některých firmách, jenom aby mohli ještě o den díl vyrábět, tak on prozíravě rozjel tuto iniciativu, vyzval k tomu ostatní, ta iniciativa je promyšlená, má určité následníky, ale o tom se neřekne v médiích a nenapadne třeba nejenom Babiše, ale třeba ani Havlička, aby se s ním sešel a promysleli, jak, protože ten virus se hodně šíří právě přes ty firmy, no, jak tady ano, v této oblasti ano, tu situaci řešit. Takže tady je chyba i na straně těch politických stran a že se žádná i politická strana třeba s tím nesnažila jednat, aby tam, kde ten virus se šíří nejvíce, tak tam, aby třeba i vypustili rybník té vládě, neby vzali vítr z plachet. Ale to já tady bohužel nepozoruju, proto já říkám, že vláda dělá chyby, začíná být špatnou vládou, ale opozice zprava, zleva, demo, nedemo, tak se chová tak, že z toho jde strach z hlediska toho, jak by ona vládla. Toto já vidím jako hlavní problém společnosti. To byl další téma, o tom si budeme povídat, pane procente, po přestávce, protože máme 21. hodinu. My si dáme teď 4 hodinky přestávky, aby si posluchači mohli poslechnout nějakou pěknou písničku a potom se budeme právě bavit ještě o tom, co potom. A vy, vážení přátelé, samozřejmě můžete už teď psát na pana docenta Valenčíka připomínky, dotazy na telefon 731 720 756 a od 21. hodiny 15. minuty můžete volat i přímo do vysílání. Pane docente, my si teď dáme tu 4 hodinky přestávku, ano? Ano, nevypínám se, budu čekat. Já děkuji. Je po přestávce a já volám pana docenta Valenčíka, slyšíme se? Doufám, že ano. Já taky, vás slyším dobře, takže ještě jednou dobrý večer. Tak a já tady mám... Dobrý večer všem, co vydrželi nebo znovu, nebo přišli nově. Nově. Ano, já mám ještě jednu otázku na vás. Vy jste s námi svými analýzami. Na podzim by se měly konat volby. Podle preferencí, já jsem přesvědčen, že jsou cinknuté ty preference, ty výzkumy, jako vždycky. Nicméně tady hrozí jedno nebezpečí, aspoň já to tak vnímám, že bychom se mohli dočkat toho, že budeme mít premiéra Piráta Bartoše. Jak se díváte na tuto možnost a co by to pro Českou republiku znamenalo? Když víme všichni, jakým směrem směřují Piráti. No to je hodně, hodně i na tělo otázka, protože taková nejjednodušší odpověď by byla zase s použitím toho ruského slova, které ve volném překladu do češtiny a v podstatně umírněnější, slušnější verzi říká jeden za 18, druhý bez dvou za 20. Dneska už ti, kteří byli vyselektováni do vrcholné politiky, jsou z velké části natolik vydíratelní, že to nemusí znamenat žádnou radikální změnu k horšímu, i když můžu říct, že se mně nebude klidněji spát, že tu důvěru mou nemá a to nejenom proto, že bych fandil trochu jiným politickým silám, ale že si myslím, že k této roli nedorostl, že je tam velké nebezpečí, že se pomnechá manipulovat, nepřizná si to a může napáchat
velké škody. Podle mě Bartoš není zdaleka tak vyzrálý, jako byl třeba ve své době Slávek Sobotka nebo dokonce i Standa Gross. A navíc se nemůže opírat o zázemnější, zkušenějších kolegů. Takže pro mě to vzbuzuje určitá rizika, ale nevidím pozitivnější alternativu. Já vím, že někteří posluchači Svobodného rádia se za to na mě budou zlobit, ale bohužel celý ten systém stran je dost ve velkém rozkladu. Spíš bych raději odpověděl na otázku, jak si myslí, že volby dopadnou a jaké konstelace jsou příznivější a méně příznivé. Já třeba nemám strach jenom z Bartoše. Pro mě třeba větší riziko představuje Rakušan ze zdánlivě nevinné strany, která má podporu právě protože má minimální minulost, není to strana v pravém slova smyslu a je v ní velké množství velmi pozitivních osob, myslím tím starosty a nezávislí, že jo. Takže tyto volby budou velký problém, myslím si, že by byli schopni tu situaci zlepšit, spíše i zhorší. Zajímavé je také, co se může odehrát ještě do voleb. Tam se může odehrát celá řada nesmírně zajímavých věcí. Navážu na to, ano. Já jsem dokonce slyšel i názor a uvažoval jsem taky, když jsem o tom přemýšlel, zdali by neudělal premiér Babiš to, co se stalo před minulými volbami. Tam ho Sobotka půl roku nebo přes půl roku před volbami odvolal z funkce ministra vnitra Babiše. On toho samozřejmě využil a potom drtivě vyhrál volby. A já se ptám, pane docente, nepůjde Babiš stejnou cestou? Nepoloží on tu vládu teď a neřekne, no tak si teda to do těch voleb dovládněte sami? No a tam je problém, že on nemá patrně žádné záruky, které by jeho výsadní postavení, které neumožňuje, aby, dejme tomu, když to slušně nazvu, jednostranný výklad některých jeho kroku nebyl zneužit i právně vůči němu, tak tím, že nemá patrně dostatečné záruky, tak si toto nerajsne, když to řeknu takhle. Jo, to je jeden z odhadů. Ale ta situace, kdy může nastoupit vláda prozatímní, abych ji tak nazval po známém vzoru, čili vláda, která nastoupí před volbami a bude takzvanou vládou odborníků, tak těch mechanismů je více, může k tomu dojít. Zeman určitě si s takovouto myšlenkou pohrává a vznik takové vlády, podle toho, jak bude sestavena, tak může predeterminovat potom ty výsledky voleb velmi výrazně a ta vláda může i právě z důvodu toho, že může dojít i nějakým způsobem k odkladu voleb a i k tomu, že bude obtížné sestavit další vládu, tak může vládnout poměrně dlouho. Čili tady je ta situace je natolik neurčitá, že těch možností, které mohou nastat, je velké množství. V tom přijatém pandemickém zákonu, ono se to nikdy nepsalo, ale já o tom vím, protože jsem se bavil s lidmi, kteří to četli ve sněmovně, tak tam mimo jiné, a nevím, jestli to tam bylo schváleno, nebo jestli to vypadlo, to se dovím až pondělí, tak, nebo možná o víkendu, když budu volat, tam bylo napsáno právě, že možnost by bylo i odložit o půl roku v jakékoliv volby, to znamená od komunálních až po prezidentské. A protože v tom pandemickém zákonu, jak jsem si přečetl, aspoň to, co zatím bylo zveřejněno, tak by se mohl tento stav opakovat, pokud by to schválila sněmovna, tak by jsme se taky mohli dočkat toho, že opravdu ta eventuální vláda odborníků nebo Zemanova vláda, anebo pokud ta Babiš vydrží, tak jeho vláda, by mohla vládnout bez sněmovny, protože ty končí datem vyhlášení voleb mandát. To se může velmi snadno stát. Samozřejmě potom je tady Senát, který může přebrat
i jiné funkce, takže ta věc je velmi otevřená. Já si ale myslím, že třeba je potřeba uvažovat jednu věc, a s tou Babiš určitě také počítá, že je těžké možné prodlužovat vládě mandát té vládě, která, pokud ve světě se podaří se vyrovnat s tou epidemií lépe než u nás, tak dávat mandát té vládě, která za to svým způsobem velmi zodpovídá. Ale je také těžko připustit opozici, která se na tom podílela víc než tato vláda. Selháním této vlády je, že těm křiklounům a části té karlomostecké opozice příliš ustoupila, a v tu chvíli samozřejmě je spíše pravděpodobné nějaká neutrální vláda, která patrně by krátkodobě mohla mít poměrně velkou důvěru, protože dneska, jak už tak znovu říkám, kromě skalních příznivců je většina stran nevolitelných. Já jsem teď o přestávce se dočetl a vůbec se nedivím, že ta vláda nemá důvěru. Pan Primula, jsem dneska četl jeho včerejší vyjádření, tak pan Primula řekl, že Česká republika je v počtu nemocných nakažených nejhorší na světě. Zase jsem jiné správně četl, že na 100 000 obyvatel má nejvíc mrtvých na covid vedlejší Slovensko, tak si v to vyberte. Nicméně on prohlásil, že nevylučuje a bylo by nejlepší, kdyby udělal na 14 dní až 3 neděle ten nejtvrdší lockdown, jaký vůbec existuje. To znamená zavřít firmy, zavřít podniky, přestat chodit úplně do práce, zavřít lidi doma, zákaz naprostý vykázení, zkrátka jenom na nákup a ještě do omezeného množství. Tak to tam psal, že by to bylo nejlepší proti tomu, proti té epidemii. A teď jsem se dočetl, že dneska hraje Slávie s Lestrem a helejte, pan Primula zase tam je na té VIP tribuně. Mimo jiné, tam jsou další představitelé, třeba ředitel České televize Dvořák a takový. Takže nepřipadá vám to, pane docente, že pan Primula káže vodu a pije víno? Quod licet Jovino licet Bovi, tedy já se nevyvýšoval, co je dovoleno Bohovi, není dovoleno Volovi, ten český příklad je dokonce výstížnější než ta původní latinská. Ano. Samozřejmě, že ta necitlivost k národu, která, on byl, Masaryk byl také elitář, ale dokázal aspoň to sehrát tak, že ten národ si myslel, že je to jeho tatíček, jo? Hmm. A to je umění politika, já mu to vůbec nezazlívám, ale tím to neumí ani sehrát. No, kdo se teda snaží, tak samozřejmě tady Okamura nepochybně se snaží vypadat jako lidový politik a jemu bych vyčítal jiné věci, ale ten se aspoň o to snaží, jo, ale většina těch politiků, když promluví třeba Fiala, je to předseda strany, možná, že to je poměrně slušný člověk, já nevím, ale že by měl nějakou empatii k národu, že by tou empatii k národu oplýval Hamáček, nebo teď se připravuje Petříček, jo, tak to je poměrně směšné. Možná se trochu o to snaží Bartoš, ale tam jsou zase ty problémy z jiného hlediska. Ale každopádně ta veřejnost by spíše přivítala opravdu nějaké takové prozatímní řešení, protože co já vím z velmi širokého kruhu svých známých různých generací, tak dřív to bylo tak, že lidé už dávno před volbami věděli, koho budou volit. Byli ochotní podporovat tu volební kampaň, byli ochotní vysvětlovat, a dneska tihle lidé v podstatě neexistují. Já neznám takového člověka. Ano, neexistují. Tak jdeme na dotázy posluchačů. Dobrý večer, pane Valenčíku, znáte nějakého světového vynálezce, který byl nebo je černošského původu? Pokud ano, co vynalezl, píše Ivana a dodává, před volbami zalezou Piráti do stanu a po volbách z něj zase vylezou, píše paní Ivana.
Tak je to taková provokativní otázka. Vím, že třeba velké množství Indů dostalo vysoké ceny. Pokud se týká černochů, tak je to do značné míry, tedy afrických černochů přímo. Je to dáno jazykovou vybaveností. Tam bylo více francouzských a portugalských kolonií a tím v té černé Africe, proto z těchto oblastí, protože ten jazykový handicap je velmi, velmi významný, tak se dostalo, a je to i otázka konexí a je to i toho rasismu, který tady ve Spojených státech přežíval téměř do konce minulého století, co si budeme povídat. Tak já bych to těm černochům nevyčítal, protože ono dostat se na úroveň standardu není tak jednoduché. Ten příklad Indie ukazuje, že i kolonizovaná země a následně, která se osvobodí, je schopna si vychovat špičkovou inteligenci, takže bych odpověděl asi tímhle způsobem. A ta druhá otázka, já jsem se soustředil na tu první, byla takový odšťouh vtipný, no, že jo, a teď se mě vypadlo. Co si myslíte, že jim, že Piráti zalezou před volbama do stanu? Tak. Jako stan. Pro mě Piráti ještě nevykrystalizovali ve stabilizovanou stranu, když to řeknu takhle velmi slušně. Já tam znám dokonce velmi sympatické lidi, nevím, jaká je jejich současná pozice, dlouho jsem s nimi nehovořil, ale jsou tam i lidé vysoce odborně zdatní a zajímalo by mě třeba, jestli jejich pozice uměrně té odpovědnosti, která se chystá, aby Piráti převzali, zda jejich postavení bude posilovat, nebo naopak, zda budou v uvozovkách včas z té strany vymetení. To bude pro mě velký signál. Volit se rozhodně nechystám. Jinak k těm, já jsem opravdu taky nikdy nepamatuju si na černošského držitele třeba Nobelovy ceny a já Indy nepovažuji za černochy, ale Indové, to máte pravdu, podívejme se na Rabindranáta Tagora, který je držitelem Nobelovy ceny za. No, nejenom básnici, ale tam je spousta vynikajících matematiků a fyziků. A zase ono je to dáno spíš společenskými podmínkami. Ve své době byli arabští učenci, prostě nejlepší učenci na celém světě. První univerzity v dějinách vznikaly v arabském světě. Pro mě do dneška jsou autority Al-Farabi, jmenuje se po něm jinak velmi kvalitní koňak a velmi levný v Kazachstánu, nebo Avicena. To jsou postavy, prostě, před kterými je potřeba se hluboce poklonit. Takže ono také záleží opravdu na těch podmínkách společenských. Tam já si ty myslím hrají větší roli, než jak se říká ta barva pleti. Jinak vzpomínám si na první konflikt mezi to je takový jenom drb, Janou Wolfovou a Milošem Zemanem v době, kdy byli ještě velcí kamarádi. Miloš Zeman byl na sjezdu, který probíhal tehdy v Paláci kultury, kde on byl zvolen Zeman předsedou té strany. A byl tam tehdy Šarping přijel, pokud si vzpomínám, a Jana Wolfová byla předsedkyní svazu žen a Zeman našel v té brožurce jejich programu, tak tam našel větu, jak se to přestřihávalo a slepovalo a tvořilo, tak tam byla věta, že jsme pro rovnost bez ohledu na barvu pohlaví. A mám to tam našel, protože zatímco ostatní takové brožury vůbec nečetli, tak on tam našel. A s obrovskou chutí řekl, že se k tomu také hlásí, že je proti jakékoliv diskriminaci a tomu bez ohledu na barvu pohlaví. A Jana Wolfová tu s touto málem bacilo, s chuděrkou. Jo? Tak já jsem taky proti diskriminaci bez rozdílu barvy, tedy pleti samozřejmě. Jistě, no ale podívejme se dneska. Ve Spojených státech je tam rasismus na ruby diskriminace bílých, dokonce jsem četl, mám to někde na mailu. To je samozřejmě perverzita. Jakýkoliv rasismus, ať z té nebo z oné strany, je strašná věc. A tento rasismus, že si tím žehlí mindrák, že na tom chtějí vydělat nějací konjunkturalisté, že se tady tahá za nitky, aby se lidem ještě více vymýval mozek, že se tady testuje nový typ loajality, založený na naprosté blbosti, no tak to je samozřejmě zcela zřejmá věc, ale jinak já mám dokonce i černošské kamarády velmi blízké. Samozřejmě někdo namítne,
Teď oni jsou z Etiopie, tak jaký pak černoši? Protože to jsou ti krásli, urostlí černoši, kteří jsou vysoce inteligentní, že jo? Tak ono, ona Habeš vůbec patřila v té době k africké špičce, co se týče vzdělanosti. Snad i do dneška se to tam udržuje. Do dneška. Já bych nepodceňoval některé africké univerzity. Zhodou okolností, my máme časopis na naší univerzitě, který je evidován v některých poměrně významných databázích, je v angličtině a já pravidelně tam dostávám příspěvky z Nigérie, které vůbec nejsou hloupé. Jsou to příspěvky jejich doktorantů, kteří si potřebují splnit povinnost publikovat v solidním zahraničním časopise a ty příspěvky mají poměrně slušnou úroveň. Já jsem četl nedávno, já se nedostanu k těmhle těm materiálům, ale četl jsem nedávno nějaké vyjádření nigerijského prezidenta právě k tomu testování na COVID a to bylo těma PCR testama, jak se šťouchá do nosu. Takže oni tam udělali takovou zkoušku, že s tím namatlali různé zvířata, různé rostliny, ani jednoho člověka a poslali tam určitý počet. No a najednou jim přišla z té laboratoře výsledky, že asi ve 4 případech to bylo negativní a asi v 9 případech to bylo pozitivní. Takže třeba pozitivní agáve na COVID. Já mám tady k těmhle těm informacím určitou skepsi. Jo? Tady to skutečně některé jsou vyráběny účelově a ani autorita nigerijského prezidenta pro mě není taková, abych tomu bezvýhradně věřil. Já neříkám, ale že tomu věřím, já to říkám jako zajímavost. Ano, jako to. Jinak mě vždycky potěšilo nejvíc v té komunikaci, tak ono to končilo vždycky Bůh s vámi, jo, a skutečně jako Bůh God, jo, v angličtině. Ano, ano, ano. Tak to bylo takový jo, a opatrujte se a Bůh s vámi, ale takhle bylo míněno upřímně, protože já jsem jim snažil pomoct, aby tu doktoranturu měli, takže když potřebovali potvrzení, že ten článek bude zařazen do časopisu a vyjde, tak jsem jim ho samozřejmě poslal, když ten článek měl vyjít. Ale ta komunikace byla velmi, velmi příjemná a myslím, že tam jsou chytří lidé. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer. Obávám se, že naprostá neschopnost a chybějící vůle vládních stran řešit COVID situaci, kdy loni na jaře se moudrá opatření aplikovala, ale z přislíbených logických, jako zavření hranic, už na žádné nedošlo. A jsme tak tam, kde jsme, povede ke vzdoru voličů a k velké množství zvůle bezmyšlenkovité, zejména piráty, aniž by se zabývalo tím, co za ještě horší pakáž to je a jak hrůzná budoucnost České republiky pod nimi čeká. Sdílíte, pánové, tyto obavy? Díky za odpověď, ptá se Jirka z Pardubic. No, Jirka, ten je vždycky aktivní, není poprvé, co spolu takovýmhle způsobem přes Svobodné rádio diskutujeme. Ta otázka už tady takovéto podobě podobné byla. Já říkám, Piráti jsou pro mě hodně nečitelní, znám tam i velmi schopné lidi, nevím, jaká jejich momentální pozice, bude to pro mě velmi důležité si ověřit, jakou roli mají, jsou to lidé velmi vzdělaní a čestní a já z Pirátů mám spíše obavy, rozhodně nebudu volit. Není to možná největší nebezpečí, jsou tady větší nebezpečí. Já mám z Pirátu, protože se ptá obou, strach z jednoho prostého důvodu, veliký strach, protože oni jsou příznivci multikulturní společnosti a jsou příznivci přijímání migrantů, aspoň to vyjadřují někteří jejich představitelé. Navíc ta světová organizace Pirátů je řízená muslimy, dokonce tady je známé jméno, já si ta jména nepamatuju. A pánové poslanci z Pirátů se netají tím, že by tady chtěli v podstatě rušit soukromé vlastnictví tím, že by se sdílelo. A to nejenom sdíleli byty, ale sdíleli by se i třeba auta, sdíleli by se rekreační objekty, a sestěhovávali se, oni by sestěhovávali důchodce. Navíc oni co říkají, že by lidem nad 70 let sebrali automaticky řidičák, ztratili by volební právo. Zkrátka já z Pirátů mám ohromný strach
A na otázku Jirky z Pardubic, co by to pro nás znamenalo, znamenala by to podle mého názoru, pane Jirko z Pardubic, pokud by vyhráli Piráti a byl Pirátem, Pirát, jak on se jmenuje, Bartoš premiérem, tak by to znamenalo zkratka do postupné islamizace České republiky. Z toho já mám strach. No, to nebezpečí pochopitelně hrozí. Já jsem zrovna v těchto dnech, dneska se myslím uveřejnil třetí pokračování z pěti, čili přesně to poloviční, tak v české pozici otisklý článek rádoby filozofa iránského původu, který hlásí určitou racionalizovanou verzi islamismu, konkrétně chomejnismu. A on, aby to přizpůsobil těm požadavkům mladých lidech, tak se pokouší skřížit ten islám s Grétou. Jo? Takže říká, že to selhání vědy oproti náboženství, to, že není to ta věda podřízena náboženství, takže to je právě výsledek toho, že ty technologie zdevastovaly přírodu, když to řeknu takhle jednoduše, a že je potřeba se obrátit prostě i tou cestou toho ekoalarmismu a podobně. A když se ale člověk podívá na to, co zdánlivě začíná odvoláním na Descartes a kritický racionalismus, tak nakonec zjistí, že je to normálně odvar naší, on to staví proti evropské kultuře, jak se lhává, ale nakonec člověk zjistí, že to je normální odvar té naší evropské postmoderny, ve kterou zdegeneroval kritický racionalismus, čili to, co přinesl ten lidský duch od Jordana Bruna přes Descartes, přes Huma, přes Kanta, přes Hegla, přes třeba i Marxe, jako vrchol toho základu filozofického těch i přírodních věd, někteří třeba jako Descartes nebo Leibniz, tak byli na obou stranách i přírodních věd, i toho filozofického poznání, tak to později bylo napadeno a potom nastupuje ta zdegenerovaná postmodernistická větev, která vyústila v ten současný takzvaný neomarxismus, tak ten islámský učenec, tvářící se jako filozof, tak to přebírá a jenom to trochu islamizuje, kříží islám s ekoalarmismem a snaží se oslovit mladé. Čili to nebezpečí tady je, proto já pořád apeluji na rozum, kteří možná mají i někteří piráti a možná i někteří starostové a možná i někteří mladí, možná i někteří, kteří jsou ještě dneska ve školkách a teprve ten rozum získávají. Prostě obrana proti tomuto může být založena jenom na rozumu a bez toho, pokud se nedokáže evropská civilizace, pokud se nedokážeme i my u nás v Čechách vrátit k té tradici, která nás vždycky držela, která byla základem uchování naší národní identity v těch nejtěžších dobách, která byla základem toho národního obrození, čili k tomu racionálnímu, kritickému s úctou ke kultuře v jejím pojetí, tak potom nám nezbývá, než aby jsme vyklidili ten prostor. Já si myslím, že bojovat má smysl a není dobré se vzdávat pořád. Ta šance, že se nám to podaří zvládnout, je hodně, hodně velká. Já věřím taky v český národ, protože vždycky se dokázal postavit a jako zářný příklad uvádím vždycky, když se takhle bavíme, uvádím obě volby, přímé volby prezidenta republiky, kdy národ zvolil rozumně a zvolil Čecha. Já tomu vždycky říkám Čech, nebo prezident, který má rád prdelačku, tak je Čech jak poleno a je to Čech, je to prezident, který nepůjde proti českému národu tak, jako by šel třeba pan Drahoš nebo pan Schwarzenberg. Takže já doufám v ten put sebe záchovy a v rozum českého národa. Věřím, že ty Piráti nevyhrajou, protože když jsem slyšel pana Michálka v České televizi, a to je jeden z předních členů Pirátské strany a poslanec, jak se bavili o internetu a on tam zcela vážnou tváří prohlásil, že i Masaryk nesouhlasil s cenzurou internetu a ta redaktorka České televize na to pokyvovala. Ta já, když jsem se na to koukal, tak mě málem trefil šlak. To je ta úroveň. Jo, no.
Jinak ta cenzura existuje a velmi tvrdá. Dneska byly zablokovány i na Seznamu odkazy na Svobodné rádio. Ano, přesně tak. Přímo na tu základní adresu, tak se to objevilo, že tam to spojení neexistuje. Ta cenzura existuje v obrovské míře. Existuje v obrovské míře a dotýká se to všech, kteří říkají a píšou pravdu, která se nehodí tomuhle tomu směru. Problémy nemáme jenom my, problémy má třeba i známé weby, jako je třeba Ivana Davida, Nová republika, tam jsem se tam tuhle taky vůbec nemohl dostat. Takže ta cenzura tady je. To tak. Já také na svém blogu zjišťuji prostě různé zásahy, že jsou články nepřístupné, že mě smažou jejich obsah, že mě třeba Facebook nedává možnost tam zveřejňovat obrázky a neví si s tím ani naši nejlepší ajťáci rady, proč tomu tak je. No tak musí člověk s tím počítat. No. Je to tak. Další otázka. Dobrý večer všem, Milan Stěrlicka. Tak lidi, antifácká sekta dovršila 30%. Tak je třeba, aby vlastenci vytáhli do boje. A tak se ptám, není lepší propagovat pirátský program, jako je migrace, vyvlastňování, gender systém, aby se lidem lépe otevřeli oči? No tak to bych nazval takové revoluční zoufalství. Jo? Prostě pokud bychom chtěli zdiskreditovat nějakou politickou sílu, tak která by se takto začala chovat ve smyslu čím hůř, tím líp, tak končí. Tím se okamžitě diskredituje, sama zdegeneruje. Pokud někdo takto uvažuje, tak by měl trošku víc pečovat o svůj rozum, když to řeknu kulantně. Já jenom připomenu jednu věc, určitě vy se na to pamatujete. Když se tehdy rozštěpila ODS a ustanovila se taková lžistrana Unie svobody, tak všechny preference jí lítly nahoru raketovým způsobem. Dokonce chvíli před volbami tehdy měla Unie svobody, kde byl mimo jiné Jan Ruml a Ivan Filip, tak tam měli 24%. Přišly volby a ejhle, oni získali 7,15 nebo 7,20%. Takže tyto cinklé a účelově cinklé ty výzkumy veřejného mínění nelze brát jako vážně. Ale zeptám se vás, pane docente, neobáváte se, že letošní volby, jestli vůbec budou, že budou cinknuté daleko větší mírou, než tomu bylo před 4 lety? Vy jste předešel moji otázku. Já tu vaši první část úvahy jsem chtěl zakončit nebo na ní reagovat kontradotazem, jestli si nemyslíte, abyste mě to položil jako otázku. Ano, velmi se toho obávám. Obávám se toho, že bude snaha do nějaké novely toho zákona o volbách propasírovat nějakou formu nekontrolovatelného korespondenčního hlasování, že bude snaha oslabit kontrolu hlasů a podobně. Toho se skutečně obávám. Já se toho taky obávám a navíc se, pane docente, obávám i další věci. Prosáklo se v případě amerických voleb, že největší manipulátor voleb byla firma Damiani, nebo Damian, a ten její program, a přesně s tímto programem se už minulé volby počítali hlasy. Takže jestliže v tom programu zjistili, že tam automaticky se přehazují hlasy tam, kam mají, tak ten samý program by měl podle všech informací, které zatím mám, fungovat i u nás. A z toho já mám taky strach, aby to nebylo programem. No to samozřejmě, já si myslím, že bude důležité vyvinout tlak, bohužel nevím, jak bude úspěšný, aby se všechny hlasy přepočítávaly ručně, aby členové komisí dosazených některými stranami měli právo si poznamenávat výsledky, aby si prováděli mezi součty. Prostě důležité je, aby strany, které jakž takž fungují, tak obsadili, tím myslím třeba i komunisty, obsadili co nejvíce volebních okrsků a dělali si ruční součty
a to je jediná snaha, jediná možnost, jak tomu zabránit. Je to tak, jdeme na další otázku, k tomu bychom si mohli povídat i opravdu zkušenosti lidí teďka při krajských volbách, ale půjdeme na další otázku. Dobrý večer jen panu Vrochcentovi i vám, pane Kapale. Ohledně SPD Tomio Okamura trvale od června vysvětluje postoj k řešení pandemie diferencovaně, tedy je konzistentní. Možná, že pro někoho je to stále dokola. Otázka, co konkrétně má pan docent na mysli, že je postoj SPD nečitelný. Děkuji, Marie. Ano, pane Marie, od června Tomio Okamura tvrdí, že nouzový stav je jenom bianko šek pro rozhanování peněz a dali, já nevím kolik, minimálně 5-6 návrhů do sněmovny, aby se to změnilo, což by se teď mělo změnit tím protipandemickým zákonem. Ale pokud tam budou znova takové zrůdnosti, tak se nedivím, že je hlasovalo SPD proti. Jako odložení voleb a takové věci. Tak pane docente. No a tady je potřeba rozlišit dvě věci. Ten kritický aspekt vůči tomu, jak toho vláda zneužívá, nebo zejména někteří členové toho týmu, tak je naprosto v pořádku. Ale místo tam, aby toho, aby zaznělo, že část toho zneužívání, to, že se otevřely obchody před Vánocemi, to, že se váhalo s uzavřením škol a podobně, tak, že byly ty chyby, za které těžce platíme, tak tam zazní opak, že se celé nebezpečí pandemie přehání, nebo epidemie, že to ve skutečnosti není tak nebezpečné, že to je práce jenom mediálního mainstreamu, že ten, kdo tohle zveličuje, tak je součástí toho lobby mediálního mainstreamu. To tam také v jeho projevech zaznívá a já to považuji za nešťastné. Ale co se týče, tak máme telefonát, tomu telefonát. Ostatně já jsem byl konec konců na setkání Svobodného rádia v Dobré. Ano. A já tam s velkou částí toho jsem prostě nesouhlasil, nesouhlasím a nesouhlasím třeba s generálem Bláškem, který šel až do úplného extrému popíračství, což jemu jako zkušenému i politikovi evropského formátu, tak považuji to za přehnané. Já vím, že teďka proti sobě popudím řadu posluchačů Svobodného rádia, ale já jsem si zvykl říkat pravdu a hlavně upozorňuji na to, že když někdo řekne, no tak někomu umřela babička, bylo jí 90 let. Vysvětlujte to tomu člověku, který tu babičku měl rád, který má dneska 70 let a který z toho důvodu, co říkal Okamura, ne v kritice vlády, ale ve zlehčování epidemie, tak co říkal. Zbytečně od sebe odrazuje SPD velké množství lidí, špatně si vyhodnotila situaci a ustupuje před těmi řvony, kteří začínali na Karlově mostě. Jinak, co se týče generála Blažka, naprosto s váma souhlasím stoprocentně. Byl to můj velký lidský omyl, takže s tím s váma naprosto souhlasím. Teď máme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Špatně si vyhodnotila situaci. Stižte si rádio, můžete hovořit. Začínali na Karlově. Pane Vásale, můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapale. Tak. Zdravím vás i všechny posluchače tady, ale pravdou je, že... Já tam slyším rádio, pane Václave, nezlobte se na mě, ale my posloucháme to, co jsme říkali před 30 vteřinami. Stižte si rádio a hovořte. Tak nám telefonát asi vypadl, takže jdeme na SMSky. Tak. Dobrý večer, pane Kapale, dnes jsem se nemohla připojit na Svobodné rádio a píše mi to, že server nedokázal prokázat, že patří doméně Svobodného rádia. A včera vám vypršela platnost bezpečnostního certifikátu. Nevím, co s tím, děkuji, Ludmila. Tak o ten bezpečnostní certifikát, to jsem nevěděl, to řeknu Martinu Dukátovi, aby se na to podíval, ale jinak vím o tom, že nám to už delší dobu schválně píší, aby odradili naše posluchače, že to je nezabezpečené. Zabezpečené to máme. Jo, takže... Ano, je to boj proti Svobodnému rádiu. Bylo to dneska na Google i na Seznamu. Jediné, kde se dalo poslouchat Svobodné rádio, bylo přes Facebook.
Aspoň mně se podařilo přes Facebook se připojit. Přesně tak, takže, ale na to zabezpečení, na to, to řeknu Martinu Lukátovi. Tak teď vemu ještě jednou ten telefon a doufám, že už to bude slyšet. Dobrý večer. Ano, dobrý večer, pane Kapale. Slyšíte mě? Teď už vás slyšíme. No, předtím jsem měl to samý, ale prostě to vypadlo. Já prostě dneska mám problémy, protože se mi ztratilo celkem spojení s vámi na běžným kanálu. Teďka jsem to naladil na YouTube, předtím i na tom YouTube to vypadlo. Je to prostě neskutečný, co se děje. Neskutečný. Nevím, jak se to děje, nevím, nerozumím tomu, ale je to tak. My to budeme řešit, protože se nám to co teďka nestávalo, až dneska ty první problémy začaly k večeru. No, ano. Budeme večer to možná muset šířit rozesíláním prostě záznamů, co se dá. Ano, ano, ano. Geniální syn mi řekl, že prostě nemáte obnovnou smlouvu na tom kanálu. Ale to je jedno. Je to jedno, ale pravdou je, že se nás prostě snaží zbavit své právnosti. Díky, na shledanou. Na shledanou. Tak každopádně na to, jestli skončila ta licence, nebo nevím, to nevím, to nesleduju, tak se na to budeme muset podívat. Protože to... Určitě. Čili budeme muset opravdu i vytvořit určitou síť potom distribuování těch záznamů. Ano, ano. Ta situace může být obecně nesmírně složitá do budoucna, když si dovolili zablokovat úplně v rozporu s americkou ústavou vstup do veřejné komunikace dokonce prezidenta, který byl ještě ve funkci, ano. Tak to už znamená o tom, že náš svět je vystaven velikému riziku. Pokud se týká toho nejdůležitějšího, tak já v této situaci, když se mě kdokoliv zeptá, tak jedině, aby lidé důvěřovali svému rozumu a posilovali je, když chodí do fitka a posilují svaly, tak by měli trošku trénovat i svůj rozum, zejména to kritické myšlení, brát každý názor s rezervou, pravidelně sledovat dění a nebát se. Pravdu, budeme to muset tohleto řešit. Tak další otázka. Dobrý večer, pane Valenčíku. Máte vysvětlení k tomu, kdo a proč tam pořád tlačí to antigenní testování? Více škody než užitku. Velice jemně řečeno. Ptá se Petr z Dětkase. No, ono to má zase dva aspekty. Vždycky je to částečně otázkou kšeftu. To samozřejmě vidím. Já jsem to uváděl na tom příkladu, jaká hra se hraje. Jestli je to virus proti člověku, anebo jestli je to virus proti viru a člověk proti člověku. Píš připravuju o tom takový, myslím, hezký povídání, který začíná právě tím příkladem s tou kočkou a myší. A s tím souvisí tady tahle věc. Víte, věda dokáže to, co dokáže. Ani PCR testování není 100% spolehlivý a nemůže být. Je i příliš hrubé, my, když chceme získat představu o složení těch mutací, tak ani to nejsme schopni. My jsme schopni jenom identifikovat přítomnost některé mutace, ale nejsme schopni analyzovat celé to portfolio, jestli je člověk nakažený jenom jednou, jestli je tam více, jak rychle se ty mutace vyvíjejí, protože už abychom identifikovali ten vírus, tak ho musíme zesílit, musíme ho nechat namnožit a on už v téhle chvíli může se chovat tak, že i v těch malých rozměrech mutuje. Čili už pro nás sledování víru i pomocí těch PCR testů je problematické. Ví se to, ale je průchodné ekonomicky, má určitou vypovídací schopnost, poměrně velkou, dokonce koleruje, když se podíváme, tak s počtem závažných případů a následně úmrtí. Pokud se týká těch antigenních testů, jejich výhoda, že jsou rychlé, levné a něco nám signalizují, zejména to, že ten člověk může být aktuálně přenašeč. A vzdávat se tohoto nástroje, který teprve zkoušíme a prověřujeme jeho spolehlivost, by bylo asi také předčasné, i když možná, že to je nástroj velmi zavádějící a že třeba může napáchat i nebo přinést více dezinformací než pozitivních informací. Ale ono se to krásně říká z pozice toho, kdo není v tom a není zodpovědný za online rozhodování. Takže tady já bych byl trošku, pokud se týká té kritiky, také obezřetný.
Já teda mám mohu říct, že mám mezi svými přáteli lidi, kteří byli na těch PCR testech a říkali už nikdy víc, že to bylo něco strašlivého a dokonce jim to poškodilo, ono se to je latinský název, který jsem si kdysi pamatoval, už jsem se ho zapomněl. A tam je to tam nahoře v mozku, v ty lepce někde tam u toho mozku a potom tečou slzy, protože jsou tam porušené slzní kanálky. Nicméně jsem taky dostal informaci, pane docente, o tom, že nejlepší a nejprůkaznější testování je z krve. Já zase nejsem na toto tak specializovaný, abych sledoval všechny ty diskuze. Víte, ono je to složité, na to nejsou ani v těch špičkových odborných časopisech z oblasti virologie a epidemiologie nejsou jednoznačné názory. Prostě my o tom víru opravdu zatím ještě nevíme tolik. My jsme hodně v tom poznání pokročili, v některých oblastech už jsme hodně daleko, ale ten virus je strašně složitý organismus. Někteří si myslí, že to je 30 tisíc kodovacích sekvencí, tolik má člověk. A navíc někdo namítne, on má jenom tu jedno. Jo, má tu ribonukleovanou kyselinu, on má jenom, zatímco my máme DNK, to jsou ty dvě, no, jenomže on má opravný N enzym, který je schopen nahradit jakoby tu druhou část té spirály a my nevíme do dneška, jak funguje. A patrně se ukazuje, že ten virus je schopen určitým způsobem komunikovat dokonce s imunitním systémem. Mimo jiné, proto já jsem dost skeptický z hlediska vakcinace. My můžeme tu komunikaci narušit a to může mít horší důsledky, než si představujeme. Takže nechtějme všechno, jo? Mně se takový to, a vláda musí předložit a druhý den a snad po ní budou chtít, aby počítala každý den, kolik bude koronaviru, jo? No tak to už je úplná pakárna. My trošku tápeme. Jiná věc je, že vláda nemá dostatečně interdisciplinární, konzistentní, nezištný tým, který by táhl za jeden pro vás. Já jsem poměrně brzo na začátku epidemie říkal, že tak ten tým by měl pracovat, jako by to bylo v tom filmu a v tom seriálu a hlavně v té knížce Kmen Andromeda. No kde jsme? Teď my něco podobného vůbec tady nemáme. A to byl jenom Kmen Andromeda. My jsme možná dneska v horší situaci. A tady následuje dotaz a bude asi poslední, jak vidím ho na hodinách, který s tím souvisí. Zdravím, pane docente, mohl byste objasnit rozdíl mezi pandemií a epidemií z hlediska čísel? Děkuji za odpověď. Petra z Plzně. Ano, já používám v tom písemném textu, když se nepřeřeknu, používám zásadní epidemie. Pandemie se má na mysli dvě věci, že to je celosvětový a velkého rozsahu. Ten rozsah zatím ještě není tak strašný, jako byla španělská chřipka, ale začíná být nebezpečný a od počátku to bylo zřejmé. Já na závěr řeknu jeden vtip, ale je potřeba vědět, že on má pravdu z obou stran, jak se setká vír španělské chřipky s vírem covidu. To znáte? Neznám, pane Kapal? Povídejte, neznám. Vír španělské chřipky říká, no ty seš úplnej břídil, víš, kolik za mnou bylo mrtvejch a ten vírus, koronaviru říká, no, mrtvejch víc, ale já mám za sebou lepší PR. Ano. To je má na tom pravdy, ale on je nebezpečný. Dneska zrovna blízký přítel mé kamarádky, to už jsem říkal, umřel, přestože dostal nejlepší péči a byl poměrně mladý a byl zcela zdrav. A málo kdo si všímá třeba, že ten virus je opravdu nesmírně stabilní, že se říká, že třeba jsou nebezpečné mutace, ale v Anglii, co se objevil třeba ta britská mutace, tak tam začal ten počet případů klesat, zatímco tam, kde není, tak tam počet případů roste, když porovnáváme třeba Izrael a Británii. Já tím nechci nic pochybnit, já tím jenom chci říct, že my o tom viru víme opravdu ještě málo a čekají nás velká překvapení a to hlavní, co je potřeba vědět, že ten virus uvnitř sebe také vede určité války mezi svými mutacemi. Právě tak, jako my vedeme ty války, zda budeme řešit problém, anebo zda se na tom přiživíme. Zatím my neznáme ani sami sebe, ale nakonec všechno dobře dopadne. Jinak já teda z toho covidu mám taky z vlastní zkušenosti velký respekt. A nechtěl bych se s tím nakazit jiným kmenem, teda bych se nechtěl nakazit znova. Takže máme po
po našem pořadu dneska. Pane docente, díky, že jste si na nás udělal čas. Pozdravujte ženu. A já se zase za nějaký čas ozvu a budeme hodnotit tu situaci, která se bude vyvíjet. A že se tady bude vyvíjet zajímavě, na tom se, myslím, shodneme. Určitě, já se těším. Když bude nejhůř, tak jsou připraveni na mobilizační setkání. Držte se, klid, rozum a hlavně klidně spát. Doufám, že ten pořad spíše všechny uklidnil, aby mohli lépe spát, než aby je rozčilil a měli těžký spaní. Takže díky moc a dobrou noc. Dobrou. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem docentem Radimem Valenčíkem a my si teď pustíme písničku a já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a my se spolu uslyšíme až v neděli při pravidelných pořadech Svobodného rádia, to znamená při čtení o domobraně a o prvním dílu, od 18 hodin bude první díl nového cyklu, kde se budu snažit co nejpodrobněji popsat průběh vznik inkvizice. Takže ode mě je to taky všechno, přeju dobrou noc.